Milí kolegové a kolegyně, já se nejdřív vysmrkám. To je nějakou legrace, protože můžu nastat nějaké problémy, které možná nastanou. Protože než uvedu náš příspěvek, tak vám musím říct, že opravdu je to náročné cestovat z Hradce Králové do Prahy na konferenci přes Brno. Protože se mi podařilo koupit jízdenky do Brna. Ale naštěstí jsme si toho všimli včas, takže jsme to vyřešili a jsme tady mezi vámi v Praze, takže já vás tady, milé kolegyně a kolegové, vítám. A prosím. No a než si představíme, tak já se vás zeptám, jestli nám řeknete, kdo si myslíte, že je z OSPODu a kdo si myslíte, že je z neziskovky, a ty, co nás znají, prosím, neříkají nic. Zkuste. Kdo, třeba kolegyně, odkud myslíte, že je z neziskovky? OSPOD. A odkud jsem já? Brna. A kolegyně? Takže, já vám moc děkuju. Ty to máš napsaný na čele, já úplně ne, no, takže to je super. Ano, kolegyně je z neziskovky, takže já se vám už představím konkrétně, já se jmenuji Jiří Kratochvíl, pracuji jako kurátor pro mládež na magistrátu v Hradci Králové a předám jméno kolegyni z OSPODu. Dobrý den, já se jmenuji Kateřina Kuchařová a pracuji na OSPODu v Hradci Králové jako opatrovnice a my jsme tady vlastně za naší paní vedoucí Světluží Kotrčovou, která vás tímto moc zdraví a bohužel jí to dneska nevyšlo. K naší radosti. Prosím. Já jsem Lenka Matoušková, doufám, že mě slyšíte i bez mikrofonu. A jsem z neziskové organizace, která se jmenuje Amfory, kde působím jako psycholožka a projektová manažerka. Já se omlouvám, jak se trošku klepu, tak třeba ve vídu trošku. Já se vrátím k názvu toho dnešního příspěvku. A chtěl bych vám říct, jako už taková trošku fosilie, která v té profesi už je jako strašně dlouho, že to možná už teď je jakoby překonaný, jo, nějaký mít je zubatý a podobně, ale chci vám říct, že na konci 90. let a do toho roku, já nevím, 2005-2007, tak skutečně já jsem se osobně setkával s tím, že kolegové nejenom z Hradce, z jiných měst, jako z neziskovek, tak opravdu se na nás dívali všelijak, moc nám nevěřili, protože v nás viděli teda ty takzvaný zubatý, který teda ty děti jenom posílali někam do nějakých zařízení. Takže vám chci jenom říct jako živý svědek, protože už tu práci dělám přes 20 let, živý svědek toho, že jsem to opravdu zažil. Zažil jsem tu nedůvěru, která tam prostě fungovala. Tady vzadu není slyšet, tak už to víc na hlas nebo mikrofon. Aha. Jo, takže vzadu. Jedna, dvě, tři. Takže ta nedůvěra byla skutečně obrovská a my jsme jako museli na přelomu toho roku 2000 hodně vysvětlovat kolegům a kolegyním, jak ta naše vlastně práce vypadá, práce sociálního pracovníka, tehdy ještě vlastně na okresním úřadu. Takže teď je ta nejlepší chvíle, abych předal slovo paní Matouškové, která bude pokračovat v našem příspěvku. Já bych chtěla říct, že my jsme to vnímali vlastně velmi podobně. A když jsme hodnotili tu naši spolupráci neziskovky a OSPODu, tak jsme se shodli na tom, že na začátku toho příběhu byl nějaký strach, obava, předsudek na obou stranách.
My jsme Aufury založili před 5 lety a byli jsme vlastně skupina lidí, která pocházela ze sociálních služeb, ze služeb sociální prevence. A nějak vlastně jsme cítili takový jako více či méně nátlak na to, že jako lidé z nezisku pro nás prostě musí být nejdůležitější ten klient, musíme hájit jeho zájmy, jeho práva. A že bychom teda tím pádem měli být jako opatrní, co vlastně říkáme na OSPODu, pokud řešíme nějaký případ ohrožený rodiny. Zároveň nějak jsme úplně přesně nevěděli, co ti pracovníci na OSPODu dělají a jak. Báli jsme se, že tou spoluprací nějakou intenzivnější vlastně s ospoďákama můžeme o tu důvěru s klientem přijít a vlastně celou tu spolupráci. Proto bych řekla, že jsme v těch kontaktech se sociálkou byli takový opatrní, ostražití. Já bych navázal na paní Matouškovou tak, že se přenesu do roku zhruba 2011, kdy na oddělení sociálně právní ochrany došlo k takové jako situaci, která se prostě nějakým způsobem opakuje a ta situace, nebo aspoň na tom našem pracovišti. A ta situace vypadá tak, že se prostě objeví nějaká skupina klientů, která prostě kterou něco spojuje. A v tom roce 2011 se objevila taková větší skupina rodin, především maminek s malými dětmi, kde jsme postupně zjistili, že ty maminky neumí úplně základní věci. Neumí to dítě přebalit, neumí ho nakrmit, neumí mu uvařit, neví, jak se má uklízet, neumí si zařídit prostě dávkový nějaký věci, takže skutečně když ten počet těch rodin začal narůstat, tak nejdřív jsme tu situaci řešili i s některými neziskovkami, ale zjistili jsme, že ty programy byly nastaveny trošku jinak. Nikdo s tím prostě vůbec nepočítal, až s takovou situací. Takže došlo k nějakému řešení a to řešení se nazvalo OSPOD sanace, prosím vás, v uvozovkách, a o této OSPOD sanaci, prosím vás, nebylo to nic nelegálního, to vás chci ubezpečit, ale samozřejmě není to běžný, aby sanaci provádělo přímo konkrétně nějaké oddělení sociálně právní ochrany dětí. V té době. Takže já bych předal slovo kolegyni paní Kuchařové, která byla ta kolegyně, která vlastně přímo v terénu realizovala myšlenku o spodsanace. Takže já jsem v roce 2011 vlastně nastoupila na pozici interní sanační pracovnice přímo na OSPODu Hradci Králové, což jsme vlastně brali jako devizu toho, že jsem byla součástí OSPODu. Byla jsem kolegyní opatrovníků, kurátorů a vlastně pro nás tam bylo velká flexibilita v časnosti předávání si informací k problémovým klientům nebo tam, kde bylo potřeba včasného započetí nějaký spolupráce s tou rodinou. Interní sanace byla vlastně, jak už řekl kolega, nastavená na pomoc rodinám v dávkových systémech, základní vlastně rodičovské dovednosti, ale učení se vařit, hrát si s těma dětma a vlastně zvládání ty běžné domácí práce, což někomu jinému přijde zcela běžný, ale některé maminy nebo taťkové to vlastně neumějí. Interní sanace byla vlastně na OSPODu prováděna tak, že první kontakt s rodinou byl s kmenovou pracovnicí. Když jsme se domluvili, s kmenovou pracovnicí jsme jeli do rodiny, tam jsme vlastně s tou rodinou probrali tu aktuální situaci, jak to vypadá, na čem bychom mohli spolupracovat. Druhou schůzku jsem měla vždycky s rodinou domluvenou, když jsem vlastně přijela do rodiny už sama a upřesnili jsme si, kde začít, co vlastně pro tu rodinu je nejaktuálnější. No a následně už pak probíhaly vesměs vlastně ode mě neohlášený sociální takový jakoby návštěvy v té domácnosti, kde vlastně já jsem měla možnost po vždycky nějakým takovým tom
úkolu, co jsme si dali s tou rodinou, vlastně shlédnout, jestli opravdu ta rodina je schopná ten úkol splnit, jestli to jde, jestli to nejde a pokud to nejde, jakým stylem vlastně pracovat na tom, aby ten úkol se dal zvládnout. Ta interní sanace probíhala vlastně až do roku 2017, ale vzhledem k tomu, že kapacita rodin a naše kolegy, naše oddělení se i zvýšilo na 30 pracovníků, tak vlastně už nebylo možné v jednom člověku prakticky tu sanaci rodiny dělat a cítili jsme, že vlastně nám začíná tak nějak něco chybět. Nebylo už možné reálně pracovat vlastně v těch rodinách tak dobře, jak by se chtělo, protože časově už jsem to nebyla schopná zvládat. A tím pádem jsme hledali jiná řešení. Tak to bude krásný oslí můstek. Poprosím kolegyni, aby jenom stručně okomentovala tento obrázek a ten následující obrázek. Tak, jelikož to mám za sebou, tak jsem si nějak to... První obrázek, to jsme vám chtěli ukázat, to třeba byla rodina, kde se započala sanace rodin. Začátek spolupráce sanace. Po dvou letech se podařilo toto. Stručně. Já bych navázala na kolegyni v tom okamžiku, kdy ona popisovala, že toho vlastně jako bylo hodně, že i ta kapacita byla vlastně nedostačivá. V tom smyslu, že i my jsme cítili, že nám ta stávající situace nevyhovuje a že nám jakoby stále něco chybí. My realizujeme program podpory ohrožených rodin vlastně terénní formou. Pracujeme tedy s mnoho problémovými rodinami. A my, když jsme si vyhodnocovali efektivitu naší práce, která probíhá jako zcela na dobrovolné bázi té rodiny a kdy vlastně ten klient, rodič je opravdu jako na tom prvním místě pro toho sociálního pracovníka, tak jsme zjišťovali, že prostě máme opakovanou zkušenost, že ta spolupráce nějak selhává, klienti naše schůzky ruší, nepracují na plnění těch zakázek a že tak nějak jako neberou tu spolupráci s námi ani naše pracovníky moc vážně. To, co nás tížilo nejvíc, že nám začalo připadat, že nám z té spolupráce uniká hlavně to dítě, které je vlastně středem, ale jakoby zájmu celé té spolupráce. A že tím pádem úplně dětem jako nepomáháme zlepšit jejich životní situaci ani jejich nějakou šanci na lepší uplatnění ve společnosti. A to byl vlastně také důvod, proč jsme začali přemýšlet o tom, že bychom tu podporu ohrožených rodin začali dělat trochu jinak. A já bych asi pokračovala. Já k tomu doplním jednu věc, ještě případně Katka Kuchařová to může taky doplnit, a to, že vlastně my jsme se paradoxně na, promiňte mi, že tu zkratku budu říkat, OSPODu, dostali do situace, kdy naše kolegyně přestala mít už sílu na to s těmi rodinami pracovat, a to proto, že těch rodin prostě přibývalo. A skutečně, jak to je ve státní správě, nebylo možné nějakým způsobem navyšovat počty pracovníků a v té době vlastně o nějaké takové sanaci ani nikdo na MPSV, nebo možná tam někdo byl výjimečně, kdo by o tom měl ponětí. Takže opravdu začala být i u nás vlastně v té době, kdy v Euforii řešili možná podobnou situaci, tak u nás nastal problém s tím, že kolegyně byla na hranici nějakých svých sil a to ještě ke všemu, když my kurátoři jsme začali trošičku využívat ty její vstupy do rodin, kdy jsme ji občas i pověřovali, nebo jsme s ní chodili do rodin jako kurátoři a řešili jsme si svoje kurátorské témata s rodinami místo teda témat opatrovnických. A ještě tě možná poprosím nějakou zkušenost, jak si vypadala v té době? Vypadáš dobře jinak. Děkuju. V té době tak asi jsem dostala přezdívku Poletucha, protože jsem pořád někde lítala a nebylo vlastně prakticky
z každého vlastně toho mého šetření nebo ty spolupráce s tou rodinou, z toho mého kontaktu, jsem vlastně musela taky vypracovávat záznamy a dávat zprávy k jmenovým pracovníkům. A už toho bylo opravdu tolik, že tady to jsem pak všechno vypracovávala, buď to po pracovní době, a nebo doma. A to vyčerpání opravdu už hrozilo takovým stylem, že člověk nebyl schopný, pak už to bylo takové to rozhodování, co s tím opravdu dál. Jestli je možný, s paní vedoucí vlastně byla řešena otázka tady to, kapacita skutečně nebyla možná navýšit, protože vlastně i tady ta pozice sanačního pracovníka byla vytvořena z místa opatrovníka. A mezi tím vlastně už vedení spolupracovalo s kolegyní z neziskovky a prakticky se začala vytvářet nová pozice a hledání cesty, jak vlastně tu sanaci, tu naší sanaci překlenout na tu neziskovou organizaci, která vlastně už měla vytvořené podmínky a počet pracovníků. Vlastně v tuhletu chvíli u nás jsme v roce 2014, kdy Aufory začala realizovat svůj první projekt nebo program na podporu ohrožených rodin s názvem Učí se celá rodina, tak se jmenuje až do současnosti, jen má větší kapacitu. Na tom začátku měl kapacitu třeba tak jako pro vaši představu 5 rodin, takže opravdu vznikl jako malej a vytvářeli jsme ho v průběhu těch 5 let právě ve spolupráci s pracovníky OSPODu, tak aby nějak jako reagoval na potřeby rodin na jedné straně a zároveň na potřeby právě toho OSPODu na straně druhé. V čem byl nebo v čem měl být takovej inovativní nebo novej, takže oslovil OSPOD s takovou jako nabídkou. Máme tady nový program a nebojíme se být vaší prodlouženou rukou. A to je ten druhý mýtus nebo druhý předsudek, něco, co hodně často slýcháme v takovém jako negativním slova smyslu. My jsme tuhle tu frázi vzali prostě z té druhé strany a říkali jsme si, na prodloužené ruce nevidíme nic špatného. Pro nás prodloužená ruka naopak znamená jako nějaký vyslovení vlastně naší spolupráce. Hlavní zásady toho našeho programu lze shrnout do takových několika bodů. Nadále spolupracujeme s rodinami, které chtějí. Samozřejmě, že ten vstup do toho našeho programu je dobrovolný, i když princip té dobrovolnosti na začátku může být i klidně jako formální. My na tom nevidíme nic špatného, pokud třeba rodina vstupuje do našeho programu jakoby v uvozovkách ze zjištěných důvodů právě proto, že jim to doporučí OSPOD. A tuhle tu jako trochu negativní motivaci my se snažíme v průběhu té spolupráce vlastně jakoby přenastavit na tu pozitivní. To je ten druhý vlastně bod, že my spolupracujeme dneska už v tomhle tom našem programu téměř výhradně s klienty, kterým to doporučí pracovník OSPODu a rodina od začátku ví, že my s těmi pracovníky jsme v kontaktu. Že vlastně budeme pracovníky OSPODu informovat o tom, jestli spolupráce probíhá, jestli běží a jakým způsobem. Zároveň se to snažíme sdělovat rodině tak, aby jako ona chápala, že z naší strany nemá jít o nějaké žalování, ale snažíme se jim vysvětlit důvody toho našeho postupu, že pokud třeba rodinu bychom jako kryli, že prostě jsme se s ní už třeba 2 měsíce neviděli, protože nám opakovaně ty schůzky rušila, takže jí vlastně nijak nepomáháme, právě naopak. Takže se to snažíme dělat tak, aby nám ta rodina věřila, že nám na ní prostě záleží. Což je už potom o té každodenní práci těch sociálních pracovníků. Takže když bych měla shrnout to, co pro nás znamená být prodlouženou rukou OSPODu, tak to jsou tyhle ty 2 body, které vidíte na té prezentaci. Znamená to pro nás dělat tu sociální práci v rodinách intenzivně, což třeba je frekvence minimálně 1 týdně být s tou rodinou v kontaktu. S tím, že náš program, a to je zároveň kapacita, kterou třeba právě pracovník OSPODu nemá na to tolik času a prostoru kapacity, ale zároveň to třeba není ani vojenný schůzce. Ten náš program podpory rodiny zahrnuje kromě té klasické sociální práce taky terénní pedagogickou práci, taky nabízíme skupinovou terapii pro děti i rodiče. Takže
je taky dost možný, že s rodinou nebo jejími členy se vidíme někteří z nás i víckrát než jednou týdně. A myslíme si, že ty mnohoproblémové rodiny tuhle intenzivní podporu prostě potřebují. A druhý ten bod je ten, že se nebojíme teda ty informace sdílet samozřejmě profesionálně a tak, aby to sloužilo k tomu účelu, a to je to efektivní vyhodnocování potřeb rodiny. Ta spolupráce se v roce 2017 vlastně dostala až do fáze, kdy si můžeme říct, že spolupracujeme. Ta kapacita programu, jsem říkala, že se navýšila až na 50 rodin aktuálně, to znamená 10x víc. A to znamenalo, že na OSPODu byla utlumena. Takže moje vlastně sanace rodiny interní byla v roce 2017 utlumena. Postupně jsem předávala klientské rodiny neziskové organizaci a pro mě to vlastně znamenalo, že já jsem se mohla vrátit na pozici opatrovníka a dneska dávat rodiny neziskové organizaci ke spolupráci. Protože tu prezentaci já s paní Kuchařovou známe asi 2 dny, tak máme záchytné body. A tak já si dovolím říct teď slovo pointa. Tak ještě předám kolegyni slovo. A protože když pracujete intenzivně s rodinami, tak postupně, i když to nemáte statisticky zpracováno, 5 minut, ano, tak zjistíte, že se prostě ta práce s rodinami začíná měnit. A ta pointa této spolupráce, která je pro nás, jako pro sociální pracovníky na OSPODu, neskutečně důležitá, je to, že jsme, a teď si neodpustím být škodolibí, že jsme vlastně vyhověli přání pracovníků Ministerstva práce a sociálních věcí, že jsme začali využívat mnohem více takzvané měkké metody. No, samozřejmě toto byl, prosím vás, vtip. Jde o to, že my jsme zjistili, že skutečně nemusíme jak opatrovnice, tak kurátoři využívat tolik opatření, výchovných opatření. Teď nemám, prosím vás, na mysli rovnou ústavní výchovu nebo návrh na ústavní výchovu, ale takové běžné věci, jako je napomenutí nebo dohled ve správním řízení. Takže skutečně po určité době se začalo ukazovat, že vlastně ta naše role se trošičku upozadila a ty lidi mají mnohem víc prostě prostoru na to řešit chyby společně s kolegy z Eufory a neřešíme ty chyby úplně my, protože my jsme se často dostávali do situace, kdy jsme museli skutečně už využít nějaké výchovné represe. A to nejenom vůči dětem, ale vůči rodičům. Takže pro nás to má opravdu obrovský jako význam, hlavně s ohledem na naše klienty, a to jsou především děti. A ještě poprosím kolegyni, aby to trošičku doplnila. Chceš? Nechceš? Dobře. Tak v tom případě předám slovo paní Matouškové. Já bych ráda řekla ještě taky svoji pointu, když máme pár minut do konce. A to bylo to, že vlastně to naše přihlášení se na tuhle konferenci bylo taky jako příležitostí pro nás přemýšlet o tom, jak se nám jakoby podařilo za těch 5 let dostat se do stádia, kdy s tou spoluprací jsme obě dvě strany víceméně spokojení. A chtěli jsme říct, že vlastně, když jsme nad tím přemýšleli a mluvili o tom, tak jsme došli k tomu, že tím jedním jako z nejvýznamnějších faktorů byl ten lidský. To znamená, že my jsme si dali fakt práci, že za těch 5 let jsme se nebo věnovali jsme se tomu, abychom se lépe poznali jako lidi osobně.
Na OSPODu pracuje něco kolem 30 lidí, v Aufory na programu podpory něco kolem 15 lidí, to znamená, je to velká docela skupina lidí, kteří spolu mají spolupracovat. Každý jsme trochu jiný, máme trošku jiný způsob práce, představy a tak dále, ale pořád vlastně jedno máme společný a to je to, že nějak chceme dělat pomáhající profesi a zajímá nás prostě ohrožený dítě. My to poznávání jsme pojali tak, jakože i neformálně, snažíme se zvát se třeba, nebo zveme se třeba i na naše večírky, různý dny otevřených dveří, tak aby, nebo že my vlastně jsme díky tomu za těch 5 let fakt pokusili na vlastní kůži, že u nás na tom OSPODu, aspoň v Hradci Králové, nesedějí zubatý. A že to nejsou stroje, nebo nejsou to prostě jako lidi, kteří odebírají děti, ale že jim fakt jako na těch osudech dětských taky záleží úplně stejně, jako nám v té neziskovce. Jednou z těch neformálních akcí, to jste tam viděli vlastně ty fotky, je letní tábor, který pořádáme právě ve spolupráci a je to 10denní tábor, vždycky skupinka ospoďáků na jeden den přijede a třeba stráví s náma celý ten den i s dětmi a je to zase jedna z neformálních příležitostí, jak se jako pobavit, umět si udělat jako třeba ze sebe i srandu a poznat se i jinak. To, že se známe takhle osobně, taky si myslím, že hodně ovlivnilo další důležitý faktor, který si myslím, že hodně ovlivňuje kvalitu naší spolupráce. A to je to, že my jsme vzájemně poznali, my určitě jako kolegové v neziskovce, že pracovníci OSPODu nás respektují a respektují naše názory a naše stanoviska. A to si myslím, že jsme dřív úplně tak jako neměli. Měli jsme pocit, že tak jako nás k něčemu můžou prostě jako použít, dají nám nějakou zakázku, ale že když my máme jiný názor nebo vidíme věc jinak, tak nás jako moc jako nezohledňují. A to si myslím, že se během těch 5 let teda zásadně změnilo. A současně i my se učíme respektovat zase jejich rozhodnutí. To, že mají, prostě jsou vázaný svým, zase jako svými předpisy a musí jako postupovat podle nich, když je situace vážná. Protože nemáme úplně čas, já jsem chtěla říct jeden příklad i z praxe, nicméně z téhle konference by mě... Jo? Tak já zmíním jenom třeba příklad na ten vzájemný respekt a potom už přejdem k tomu závěru. Je to příběh, do kterého jsem byla osobně zaangažovaná. Jednalo se o příběh dívky, která začala na doporučení pracovnice OSPODu docházet právě na naši skupinovou terapii. A současně vlastně do domácnosti začala docházet sociální pracovnice, která s maminkou řešila její výchovní kompetence a současně taky ekonomickou a bytovou situaci, protože ta byla vážná. Hodně se stěhovali i po azylovém bydlení, ubytovnách a podobně. Holčina, bylo jí 13, byla záškoláčka, prostě nechodila do školy a měla i další nějaké jako výchovné problémy, které už teda řešila vlastně pracovnice na OSPODu. Ta spolupráce s Aufory byla na začátku formulovaná jako jejich poslední šance před tím, než vlastně sociální pracovnice by udělila nějaké represivní opatření. A v nějak v podobné době ale dostala tahle ta sociální pracovnice na OSPODu vlastně od školy velmi důrazný doporučení, že by dívka měla být umístěna na pobyt do střediska výchovní péče. Tohleto doporučení, které jsem měla možnost číst, bylo opravdu velmi jako důrazný. Bylo vidět, že škola prostě už tu dívku tam jako, že tak nějak jako si od ní chce možná jako odpočinout. A to doporučení bylo podpořeno i vyjádřením školního psychologa, kterýmu se nějak nepodařilo s tou dívkou navázat prostě kontakt. Ona mu nějak nedorazila na nějaký 3 schůzky. My jsme se sociální pracovnici na OSPODu o tom mluvili a říkali jsme to naše stanovisko a to bylo to, že prostě maminka s dcerou dostali poslední šanci a že si myslíme, že je pro tu holčinu prostě hrozně důležitý zažít to, že se to dodrží a že teda poslední šance bude fakt poslední šance. Takže tam pracovnice OSPODu prostě rozhodla jakoby to naše doporučení upřednostnit, nevyhověla vlastně škole, což pro nás bylo jako skoro až překvapující. S tou rodinou se pracovalo další 3 měsíce intenzivně a to nařízení k pobytu vlastně vůbec nebylo zapotřebí. Ta spolupráce pokračuje a sice tam vlastně došlo k tomu, že byl ustanoven soudní dohled,
protože ta situace jako pořád se nedaří úplně stabilizovat, nicméně maminka s dcerou pořád zůstávají ve společné domácnosti, což pro ně je zásadní. Je to, jak jsem říkala, je to minimálně jednou týdně, ale v případě třeba téhletý maminky, ta sociální pracovnice, ten kontakt měla určitě častější, protože oni opravdu to bydlení měli tak jako vážný, že třeba byli jako bydleli na ubytovně, ale měli ji na týden. Takže oni prostě zas intenzivně, jako velmi, vlastně každý den třeba byli buď to v telefonickém kontaktu, nebo kolegyně jí dělala hodně doprovody na všechny ty prohlídky. Takže tohle bylo intenzivní. Jako třeba velice. Ale považujeme vlastně za intenzivní spolupráci i třeba ten kontakt jednou týdně. Ta naše zkušenost je taková, že třeba na to rodiny jakoby nejsou úplně zvyklí. Ze začátku si musí zvyknout, že nás vidějí takhle. My jsme vyhodnotili víc věcí, které pro nás byly důležité a v tom příspěvku jsou sepsané, v příspěvku do sborníku, takže pokud vyjde, tak pokud by vás to zajímalo, tak si tam o nich můžete přečíst. My jsme chtěli říct určitě na závěr, že si nemyslíme, že jakoby ta naše spolupráce je dokonalá. Ani jsme jakoby nechtěli se sem přijet, že jo, nějak poplácat jakoby po zádech. Ale chtěli jsme spíš se podělit o tu radost, kterou máme, že vlastně obě dvě strany to hodnotíme tak, že nám to teďka nějak jako funguje. Že se nám tak jako ulevilo, že na to nemusíme být sami. Že se na sebe vzájemně můžeme nějak spolehnout a současně, že můžeme mluvit o těch oblastech, kde třeba ještě ty rezervy vidíme. Že si třeba můžeme otevřeně říct, i že je třeba prostor pro nějaké zlepšení. Já si ještě dovolím za kolegyni k tomu říct jednu věc. To, co tady paní Matoušková popisuje, prosím vás, neznamená pro nás, jako pro pracovníky OSPODu, že teda sedíme v té kanceláři a nejdeme do rodiny. Takže my do rodiny chodíme, jakmile v tom projektu je rodina, tak rodinu navštěvujeme, buď to sami, nebo s kolegy z Euforii. Jde to tak daleko, že se třeba i občas vystřídáme při doprovodu, když, protože teď je taková móda, že děti nechtějí ráno vstát do školy, takže jsem nedávno s kolegou, jsme se střídali v jedné rodině, kde jsme se snažili vytáhnout chlapce z páté třídy s podpořiny. Takže já se stále učím, byla by o tom další možná diskuze na 3/4 hodinky, jak to udělat a jak se to nepovede. Takže není to opravdu o tom, že my máme takzvaně méně práce a je to opravdu o vzájemném respektu. Využíváme strašně moc případové konference. To je naprosto fantastický způsob, jak s mnoha rodinami si nastavit nějaký pravidla, jak si některé věci vyříkat. Takže to vřele všem doporučuji. No a ten respekt, prosím vás, spočívá v tom, já se teď omlouvám, že to řeknu trošku vulgárně. Já to takhle říkám i některým dětem, který samozřejmě mě jako kurátorovi nebo sociální pracovníci až tak nevěří. Tak se jim snažím vždycky vysvětlit, že nejsme jako nějaký drbny někde na tržnici. A to prostě dodržujeme. A to vám chci říct, že je neskutečně důležitý dodržet prostě určitou míru profesionality a skutečně si jasně rozdělit, který informace já budu prostě vědět a který informace vědět nebudu. Protože Euforie je neziskovka, my jsme nějaká státní instituce a přeci jenom v tom důsledku každý fungujeme trošičku jiným způsobem. A právě na té platformě, na té úrovni toho respektu se dá v podstatě úplně fantasticky spolupracovat. Tak a předávám ještě na závěr paní Matouškové slovo. Na závěr jsme chtěli říct, že si myslíme, že naše práce je vlastně velmi podobná. Tam jste na těch fotkách možná ani nepoznali, byly namíchané fotky pracovnice z nezisku a pracovnice kolegyně, vlastně, když dělala tu interní sanaci. Děkujeme za pozornost.
Prosím vás, já vám musím říct ještě jeden osobní zážitek. Víte, já mám před sebou většinou 3 lidi, nebo 4 lidi, nebo 6 lidí, když je případovka, ale vidět tolik lidí před sebou, to je neuvěřitelný. Takže děkuju taky za kolegyni.